dopracovanou studii, architektonickou studii Hronácké multifunkční arény. Představím vám od středu David Peke, manažer výstavy Hronácké multifunkční arény a radní města Jihlavy, náměstek primátorky Petr Liška, Andřej Chybík, architekt z architektonické kanceláře Chybík Krištof, Petřík Ščerpán, Zubli Hlava a Okovanec Zubli, hokejový brankář David Rity. Zahájili bychom to asi prezentací pana Chybíka, který vám představí vlastně svůj záměr, nebo jestli úvodní slovo pan Beketa. Tak já děkuji za slovo, dámy a pánové, já vás tady vítám. Chtěl bych vás tu přivítat, chtěl jsem vám prezentovat dopracovaný návrh architektonické studie Hronácké multifunkční arény. Jsem moc rád, že jsou tu s námi dvě hvězdy rozdílných odvětví, to znamená pan David Rittich, naše hvězda hokejová, a pan architekt Chybík, to je zase hvězda z tohohle architektonická, oba jsou to v podstatě špičkový, oba jsou špičkový v tom, co dělají, a jsou to naši významní reprezentanti zahraničí. Tak, bych chtěl říct na začátek, chtěl bych vám udělám takový rychlý sumář toho, co proběhlo, pak předám slovo panu architektu Chybíkovi, který vás seznámí s tou pracovanou studií, a pak se vrátím ještě s nějakými informacemi kolem nákladů investičních a podobně. Tak, jestli začneme asi lidem, jestli bych mohl prosit. Může zasnout někdo. Jsou poměrně zásadní, protože ta hala má stát v centru a ne někde jinde. Na jaře 2019
2014 bylo vytvořeno zadání, proběhla participace s veřejností, řekněme krajem, sousedy, kteří si bydlí, institucemi, které se tu nacházejí, školy a podobně. Bylo vytvořeno teda zadání k architektonické soutěži, ta byla vypsána v týdnu 2019. Pozvání do soutěže přijali i zástupci kraje, pan náměstek Kukla a pan radní Heliš. V září 2019 byla soutěž vyhodnocena, byla vybrána vítězný zpracovatel, byla uzavřena smlouva. Na konci roku 2019 byl vykoupen objekt bývalé posilovny, což byl takový důležitý moment toho projektu, že ten objekt prostě bylo třeba vykoupit a bylo součástí insolvenčního řízení, takže to trvalo docela dlouho a znamenalo poměrně dost práce. V prosince roku 2019 se pracovalo na úpravách soutěžní studie. Ta soutěžní studie, tak jak si možná pamatujete, tak doznala změn různých částek, jak představí pan Chybík. Ty důvody, proč se upravovala, byly vždycky pragmatické, bylo to tak, že to byl požadavek nějakých určitých orgánů nebo projektantů technologií, případně třeba těch institucí nebo sousedů, kteří se tady nacházejí, že každý to měl nějakou připomínku, a nebo to byly zkušenosti, které jsme si donesli třeba z jiných hal, od provozovatelů, to znamená věci, které měly dopad do nějakých ekonomiky provozu toho objektu. Takže když jsme někde něco přifukovali nebo zvětšovali objem toho baráku, tak to bylo docela v souladu s tím, aby třeba ten provoz toho objektu byl nejen příznivější pro ty uživatele, aby to mělo i nějaký finanční dopad do toho provozu a snížení, řekněme, ztrátovosti toho provozu, že v českých podmínkách ten provoz vždycky bude ztrátný. Nebo vlastně téměř po celém světě jsou ty provozy téměř ztrátný. Tak, v dubnu 2020 byla dopracovaná architektonická studie, co nás čeká do budoucna. Nyní se pracuje na dokumentaci pro územní rozhodnutí. Byla zpracovaná dokumentace bouracích prací, ta již absolvuje své kolečko po dotčených orgánech. A v prosinci 2020 bychom chtěli mít vydané rozhodnutí o umístění stavby. V květnu 2021 vydané stavební povolení a v druhé polovině roku 2021 bychom chtěli vybírat hotovitele. Konec roku 2021 v ideálním případě by se mělo začít demolovat tento stadion a pak by nás čekali dva roky výstavby. To je takový optimální scénář, kterýho se zatím držíme. Ten byl nastaven vlastně v prosinci 2018. A zatím z ní neustupujeme. Tak, můžu poprosit. Děkuju. Tady jenom si dovolím krátké představení, které už jsem trochu naťuknul. V podstatě jsme rádi, že soutěž vyhráli architekti, kteří nejsou úplně neznámí, jsou to mladí architekti, ale jsou značně renomovaní, jenom pro vaše představení. Bych řekl, že zaměstnávají dneska už 50 architektů. Třech městech, Praha, Brno, Bratislava, mají rozpracovaný projekt asi za 15 miliard korun, jsou to mimo jiné autoři Pavel Expo v Miláně, autoři návrhu přístavby byli ještě Václava Havla, aktuálně dokončili objekt vinařství Lahofer, takže jsou mladí, ale velmi talentovaní, stejně jako pan David Rittich po mé pravé straně. A je to vždycky skvělý, když takový velký projekt může být lemovaný významnými osobnostmi. Tak, dál, základní filozofie projektu. Je důležité říct, že hlava na sebe vzala to břímě, aby je vědoma si toho, že ten objekt není jenom pro Jihlavu a jihlavský hokej, ale ten hokej vždycky v tom kraji a v Mnichově těch sportovců musí mít nějaký pilíř, protože ten pilíř potom umožňuje to, aby ti lidé, kteří nebo klidí, aby mohli ty své hvězdy, ty, které obdivují, někde vidět. A i vlastně v rámci toho systému, tak je potřeba vystupně mít prostě od sebe oddělení a tu pyramidu stavět nějakým logickým způsobem. Takže i přesto, že pro Jihlavu to znamená zvýšené finanční náklady, tak jsme se rozhodli, že chceme, aby ten stánek byl opravdu nastaven tak, aby byl extraligový, aby umožnil hrát extraligu, a zároveň, aby co nejvíce doplnil tu krajskou infrastrukturu v tom smyslu, aby zde vzniklo důstojné nejen sportovní, ale i kulturní centrum, tak aby i ty menší subjekty, které v kraji chtějí někam stoupat a chtějí možná se prezentovat, ať jsou to menší sportovní subjekty nebo oddíly, stejně tak
měli možnost a finanční dostupnost někde zrealizovat nějaký svůj turnaj nebo nějakou exhibici nebo něco podobného, tak aby ta hala v centru toho města prostě žila 24 hodin, 7 dní v týdnu a skutečně to byla ta infrastruktura, kterou si ten kraj zaslouží. Takže to je ten slovíčko k té filozofii toho projektu. A teď už bych požádal o slovo pana architekta Chybíka, který by vám představil dopracovanou studii. Předpokládám, že se překvapí svoji prezentaci asi. Jinak proč je tady s námi ještě, než pan architekt to udělá, proč je tady s námi pan Davštejty, je to tak, že byl vlastně u toho na začátku, jsme s ním dělali rozhovor předtím, než ta architektonická soutěž byla zahájena a i od něj jsme mimo jiné čerpali ty informace o tom, co on si myslí, co by nová hala měla splňovat, že on zase může přijít zkušenosti z toho mezinárodního hokeje Ameriky, kde samozřejmě ty jiné parametry než u nás. Takže jsem moc rád, že přijal pozvání na dnešní tiskovou konferenci a bude i vám k dispozici na vaše případné dotazy, protože je vždycky dobré slyšet z co nejvíce stran zpětnou vlastku. Jinak já ho na to lákám zpátky. Možná mají teďka problémy a budu jak se dále. Tak, po prezentaci se vrátím ještě k tomu financování, k tým nákladům. Tak, já budu stát tady. Dobré ráno. Dobré dopoledne, já jsem to vám přišel z Brátu pozdě. Tady je dívka celá zavřená. A tady už nějaké představení proběhlo. A já zkusím představit, co se stalo vlastně během té krátké doby, co jsme měli čas pracovat architektonickou studii. Tak ten princip je takový, že jako architekti odevzdáme nějaký projekt do soutěže. Odevzdáme ho tak, že ho spolu soutěží porota anonymně posuzuje. A my tím, že nejsme schopni dostat zpětnou vazbu od zadavatele, protože ta soutěž probíhá anonymně, tak potom vystane spousta. Vystane spousta komentářů, jak od zadavatele, to znamená od města Jihlavy a od Dukly, tak od spousty dalších stakeholderů, kteří se k tomuhle tématu vyjadřují. Ať to jsou dotčené orgány, nebo to jsou třeba památkáři, nebo to jsou nebo to je veřejnost. Tady za to spraví. Jo. A vlastně naším úkolem bylo vzít sumu těchto z těch komentářů, dokonce i komentáře poroty soutěžní, které vlastně na základě toho soutěžního návrhu měli možnost napsat, takže oni vlastně vybrali soutěžní návrh, ale dali komentáře, že něco je super a něco je potřeba dopracovat. Bavili se hodně o fasádě, soutěžní porota vlastně řekla, že by měla ta fasáda být dopracovaná, že to v té soutěži bylo nebyla nejsilnější část našeho návrhu. Na druhou stranu urbanismus, který vlastně začleňuje Horáckou muzeumní arénu do centra města, tak to vyhodnotil jako správně a pravděpodobně proto jsme vyhráli. Tak tyhle věci jsme zapracovali a po třech nebo čtyřech měsících jsme se dostali do tohoto z toho bodu, kdy jsme připraveni vám prezentovat výsledek. Jak je to důležitý dům ve městě, tak se vlastně omílá pořád dokola, ale my jsme strašně rádi, že ta hala zůstane tady, že zůstane ve městě, v centru, kde Proč vlastně ve městě? Ve městě je to neuvěřitelně důležité nechat ve městě, protože tady bude chodit spousta lidí. Ta hala tím, že je multifunkční, tak to není, že by někde za město autem odjela spousta 5600 lidí
šla na nějaký zážitek, zase sedla zpátky do auta a odjela domů. Tady tím, že jsme ve městě, tak to město díky tomu, že ta hala je multifunkční, bude žít. Bude žít tou sumou lidí, kteří vlastně ten dům budou běžně používat. Tak to pojďme na to. A není to jenom městská arena, ale je to krajská arena. A není to jenom hokejová arena, ale je to multifunkční arena. My potom ukážeme tyhle ty obrázky ve větším, co jsme připravili. A vlastně z těch obrázků bude naprosto zřejmé, co znamená multifunkční arena. Tady v hlavě nepřistane jenom místo pro hokej, ale pro řadu sportů. To už asi... A tím, že to bude multifunkční arena, tak vlastně tím se zaručí život tohoto místa. Tím si myslíme, že tohle místo je potřeba regenerovat a ideální by bylo, kdyby se nepodařilo regenerovat jenom samotný areál nebo to vyřešené území, které máme v zadání, ale i přilehlý park, je to v rámci nějakých skic a diskuzí také na stole. Samozřejmě to není asi úplně reálné to stihnout za včas, ale když se podíváte na tenhle obrázek, tak vidíte, jak vlastně to je vlastně jeden blok, který spolu jednoznačně souvisí. Takže naším cílem bylo propojit ten stadion se svým okolím výrazně. Jak v ulici Tolstého, která by se měla výrazně střednit, měla by být hodně pro pěší, my tam nechceme dostávat městskou hromadnou dopravu, ale máme několik variant dopravního řešení, které sklidňují ulici Tolstého. Takže vlastně ten dům je orientovaný hodně k vysoké škole, ale zároveň je hodně orientovaný taky do parku. A do toho parku se otvírá, což uvidíme za chvilku. Teď tady bude vidět vývoj, co jsme vlastně udělali z fasádu. My jsme dostali zadání, že máme se podívat na fasádu a máme ji dopracovat. A my jsme se začali zabývat tím, jak ten vlastně stadion vypadal předtím, jestli si ho pamatujete, byl to takový dům s bílými lamelami, tak my jsme si říkali, že vlastně takový dům může stát kdekoliv. Může stát klidně na tom poli vedle Jihlavy, může stát možná v Praze, může stát někde po Ostravě. Vlastně nebyl to ničím ikonický dům, ničím zapamatovatelný dům. Byla to vlastně taková oválná plechovka a my jsme z toho vyšli a řekli jsme si ten tvar, zkusíme ještě trošku kultivovat, nebudeme dělat přepis toho hokejového hřiště, protože původní tvar toho domu byl, že opravdu měl vždycky rovnou hranu a pak zaoblenou, rovnou a pak zaoblenou. My jsme vytvořili jsme elipsu. Elipsa, která vlastně říká, není to jenom hokejová hala, není to přepis toho hokejového rinku, je to multifunkční. Takže ten tvar je vlastně výrazně kultivovanější. Je to přesná elipsa, která má svoji eleganci. Takže... Potom vlastně důležitým prvkem bylo otevřít partner, otevřít přízemí.
to je pohled z parku, je to pohled někde takhle, takhle z nároží parku. A my, co jsme chtěli, tak jsme chtěli ten vnitřní svět toho hokejového stadionu otevřít veřejnosti. Když se podíváte, co se tady dneska děje, tak je tady vlastně takový krásný trénink a myslíme si, že když to bude vidět z parku, což je naším cílem, že když půjdu na procházku s pejskem ráno, tak uvidím, jak tady holky krásně cvičí krasobruslení a vlastně zjistím, že něco jako krasobruslení se ve městě děje. Díky interakce mezi obyvateli a uživateli. A možná, jestli si uvědomím, že moje dcera by mohla klidně dělat krasobruslení. Že to je vlastně ta interakce, nevytvářet nějaký bariéry, zavřený prostory, uzavřený stěny, ale otevřít co nejvíc propojit věci dohromady, tak jak to ve městě je přirozené. Dalším prvkem byla my tomu říkáme pracovní korunka a vlastně důležitým prvkem, až se teďka už pomalu navazu na tu zapamatovatelnost, tak bylo, aby ten dům komunikoval na venek. Nejenom tím přízemím, ale představte si, že když budete se ptát někde tím, jak Jihlava má poměrně zajímavou morfologii a někde jste nahoře a někde jste dole, tak ten stadion a ta korunka toho stadionu bude viditelná v poměrně velké části Jihlavy. Takže jsme si říkali, že by vlastně ten vrchní pásek mohl říkat, že bude svítit červeně, tak tady hraje Dukla. Když bude svítit modře, tak tady bude třeba výstava. Když bude svítit žlutě, tak tady bude hrát třeba filharmonie nebo koncert. A vy to poznáte, když Dukla dá gol, tak to aplika. A třeba vlastně to jsou nějaké signály, které může vlastně ten stadion se stává součástí města i tímhle s tím jako jasným gestem. No a potom jsme si říkali, že nedá to být diskotéka, mě vůbec bych dneska blikání, říkal bych, jo, nějaký třeba, že se zadechne a vydechne. A potom vlastně jsme se začali hrát s nějakou jako základní formou, takže jsme to dávali otvory, které reflektovaly výhled na kostel, výhled na pivovar, výhled na ulici Tolstého, na dominanty, na centrum města, z toho okna je centrum města, z terasy, která je na třetím podlaží. A říkali jsme si, dobře, tak máme nějaký základ, ale není to tady nic vlastně výrazně jihlavského. Není tady něco, co bychom si byli schopni zapamatovat a co by si zapamatovali, co by třeba děcka ve školce dokázali namalovat. To vám ukážu za chvilku, takový test, který jsme udělali v ateliéru. A další prosím. Tak jsme tu korunu začali vlastně tvarovat výrazněji, aby ten dům nevypadal jak bytový dům nebo kancelářská budova s normálníma oknama. Tohle je veřejný dům z veřejných peněz pro širokou veřejnost a má obrovskou důležitost. Tím, že to je dům v centru města pro veřejné užití, tak vlastně musí vypadat trošku jinak než bytovka nebo kancelářský objekt. Takže jsme začali pracovat s tím trojúhelníkem, s touhle kornou. A když vidíte, tak potom ta okna vlastně přestala fungovat. Dávat trojúhelníčky a ještě čtverečky je vlastně strašně moc motivů za raz. A tak jsme přišli tady s tímhle. Přišli jsme s tímhle, kdy je to vlastně něco, co je, někdo to může číst jako ježka, když to nebyl náš primární zájem. A myslím si, že i hlavané to klidně jako ježka můžou vnímat. A vidíte, že ta evoluce toho návrhu byla, když jsme si vzali ježka a řekli, bude to vypadat jako ježek. Ona to vlastně tak nějak jako automaticky vyběhl, zjevil se a vlastně pak jsme si uvědomili, co máte ve znaku a zjistili jsme, že vlastně tohle slovo není nic špatného. Když se to navrhávali na začátku, jak nechceme, aby to vypadalo jako ježek, tak by byl možná problém. Ale tím, že vlastně máme tu evoluci danou nějakým jasným postupem, tak a touhu mít ikonický dům, zapamatovatelný dům a velmi jihlavský dům, tak jsme zvolili tenhle výsledek. Takže prosím. Co se týče fasády, tak snažíme se navrhnout řešení, které by bylo výrazně ekonomické, které by bylo z obyčejného vlastně sendviče, který je, má nějakou vystívku, když půjdeme zven, tak má nějakou vystívku, má tepelnou izolaci, která je nezbytná, má folii, která tu tepelnou izolaci chrání před vodou. A ta folie, aby nebyla porušitelná, tak potřebuje ochranu, takže to můžete tam dát nějaký lamely. Nebo můžete pracovat vlastně s něčím, co je dost surový, a když se podíváte na nějaký surový materiál, my jsme našli pororož. Což je vlastně studová věc, která je těžká, je hmotná a ta těžkost a hmotnost, kterou tady v Jihlavě máte, když jako Brňák přijedu do Jihlavy, tak pokaždý musím projet kolem hradeb a pokaždý musím projet vlastně ty hradby a ta gotika tady je strašně cítit. A když jsme nechtěli dělat kamenný dům, který by vlastně vypadal s
kamene. Nemyslím si, že to je potřeba úplně přesně přepisovat. A ta síla toho, a vlastně zase použít třeba dřevo nebo lehký plech, není hlavní. A ten pororošt, ten je vlastně, to je fakt jako jeden z nejtěžších prvků, jeden z nejtěžších elementů, používá se často na stavbách pro to, aby se po něm chodilo v různých technologických provozech. My ho dáváme na fasádu a snažíme se ho vlastně nabarvit tak, že je, tady to není moc vidět, ale zevnitř je nabarvený na červeno, ale ta pohledová plocha je šedivá. Takže když to dáme o jedno zpět, tak vidíte, že když se na ten dům díváte na kolmo, tak je šedivý, ale díky té geometrii se vlastně otvírá doleva a doprava do červena. Takže ten dům se vlastně jako chameleon proměňuje tou svojí geometrii a tím trikem vybarvený ty čtverečku. Takhle vypadá z parku. A když jsem mluvil o těch dětech, tak my jsme architekti, kteří jsme původní nejenom v rámci architektury, ale máme už několik potomků. A udělali jsme u nás v ATASu soutěž, aby děti od 2 nebo od 3 do 9 let ten dům zkusili nakreslit a namalovat. A vlastně najednou vidíte, jak malí děcka, bez toho aniž jsme do toho nějakým způsobem zasahovali, jak jste to dali do školky tady v hlavě, tak to vlastně zvládnu. Ten barák poznáte. Je to trojúhelníkový, je to červený, je to vaše. To je něco, co je vlastně strašně důležité u těchto veřejných domů, aby byly rozpoznatelné, aby od profesora na vysoké škole po dítě ve školce byli schopni lidi rozeznat a zapamatovat si a trochu přijdu z srdíčku tenhle ten dům. Další? Jo, to byla výsledky soutěže, další. No a takhle to vypadá vlastně z nadhledu. To můžeme pomalu. Takhle je vlastně vidět potom evoluce, to, co bylo v soutěži nahoře, a tak, jak jsme to potom jsme vlastně pokročili dál. V tom, že ten dům je zasazený, pořád říkáme tomu sportovní kulturní kampus, máme objekt akademie, za objektem akademie je Zimáček, tohle jste pohledali si tolstého, pravé objekt, pracovně toho říkáme B, tam nám je tělocvičná, to se vlastně proměnilo v soutěžní návru, že zemí máme pan shop, a nám, že máme tělocvičnu, vlastně jsme to prohodili oproti soutěži. Pořád vlastně vidíte ten výrazný veřejný prostor, kolem kterého kolem stadionu můžete projít kolem dokola, směrem do parku. Další, prosím. Toto je potom pohled z nároží, vlastně najednou se z toho stává město. Tady z toho kusu čeho si z toho nároží, které vlastně ani pořádně nejste schopni pojmenovat, jestli to je park, nebo louka, nebo zbytková zeleň, nebo stromořadí, nebo co to vlastně je, bavíme se o té nároží. Tak najednou je to takováhle urbánní situace, která vlastně říká, ano, má to nějakou důležitost, je to vstup do městského centra, něco se tady děje, něco významného. A tím je multifunkční hala. Pořád máme nahoře běžecký oval. Se omlouvám, že vás tak asi neví. Změnili jsme konstrukci, my jsme v soutěži měli konstrukci, která nereflektovala tvar toho stadionu. A potom jsme se podívali na kostel svatého Jakuba, na krásnou gotickou konstrukci, která vychází z vlastně velmi elegantní a štíhlé koncepce zaklenutí stropu. Takže jsme vlastně tu konstrukci do půdorysu jsme se snažili potom přepsat. A velmi zajímavý je, že ten kostel, ten tvar toho kostela vychází z té konstrukce. To znamená, jsme se snažili něco podobného, navázat na to a vlastně ten tvar té konstrukce přizpůsobit potom tvaru toho nového domu. My jsme původně vlastně v té soutěži měli, že to takhle běželo celý od spodu nahoru, těhle z těch linka. Teďka se nám to takhle pěkně větví a respektujeme ten tvar. Celkový řez. Tady vidět vlastně nějaký propojený objekt B, hlavní hala a zimáček. Půdorys asi můžeme proběhnout to. Já mám potom tam takovou publikaci, kterou jsme připravili a tam jsou všechny věci. Důležitá barevnost. Trochu jsme se báli té červené v interiéru, ale potom jsme si uvědomili, že jak Národní divadlo, tak Horácký divadlo tady u vás v Jihlavě, tak s červenou pracuje a je to něco, co patří nejenom ke sportu, ale i ke kultuře. Červený sedačky, vlastně analogii na ten kulturní svátek.
svatostánky. Myslíme si, že to může pěkně fungovat a zároveň se snažíme propojit exteriér s interiérem, takže ta červená se potom rozlívá i do nejbližšího okolí budoucí arény. Takhle potom vypadá hokej. Ale není to jenom hokejová hala, a je to i je to multifunkční hala. Primárně krajská multifunkční hala, takže najednou si to dokážeme představit a pracujeme na tom, aby takhle se dala ta hala představit na basketbal. Nebo dokonce výstavu letadel, najednou máte v centru města obrovský výstavní prostor, který se dá tímhle způsobem využívat. A na závěr filharmonie. Díky tomu, že pracujeme s akustickými závěsy, tak najednou v centru i hlavy nemusí být jenom hokej, nebo basketbal, nebo výstava letadel, ale dokonce i takovýhle kulturní svatostánek, který si myslíme, že se patří. A doufám, že ho společně zrealizujeme. Děkuji za pozornost. Děkuji dvěma nadějím, že to tak perfektně zvládnu v prezentaci. Já bych teď poprosil zase Teresu, jestli by mi tam řekla. Ono je toho ještě mnohem víc, já nevím, kolik to máte času, tam byly ještě schémata, které říkají o tom, jak tady funguje doprava, jak tady funguje sociální kontrola, tím, že ten objekt je ve městě a spousta dalších témat, ale o tom by se, prostě dalo popovídat hodiny. Že město samo si může na tu investici vzít úvěr ve výši zhruba 650 milionů korun s tím, že se na 4 až 5 let bude muset investičně uskromnit. Netýká se to třeba například investice do centrálního dopravního terminálu, to je investice, která by měla paralelně s tím, a netýká se to revitalizace náměstí. Samozřejmě vidíme, co současná situace udělá v příjmy měst, ale to je jednání s Národní sportovní agenturou, konkrétně Milanou Miličkou, kteří zase díky té pandemii ještě nevypsali program pro tento typ investic, ale je to v přípravě, možná potom by mohl konečně Petr Iška. Tam se hovoří zhruba o částce 150 milionů korun. Samozřejmě naší snahou, tak jak to teď naznačím dál, bude, aby ta alokace byla vyšší, protože ta investice je náročná a v podstatě jediný je ten, že bychom řekli, že tady těch diváků bude mít, to znamená, ale klesne pod hranici toho, aby se tu mohla hrát extraliga nebo nějaký jiný sportovní či kulturní akce, pro který už by to pak nedávalo v rámci pravidel nebo v rámci ekonomiky smysl a nemá cenu stavit barák, který by pak nefungoval jako ten pilíř. Budeme
se obracet na pana premiéra i pana vicepremiéra Hamáčka. Jsou připraveny žádosti na kraji stát, ale z důvodu pandemie je to odloženo. Teď jenom se domluvím s panem Hitmanem, že na kraji bude žádost a spolní pro radu kraje, tak aby rada kraje zaujala stanovisko, a domluvili jsme se na tom způsobu, jakým navážeme nebo jak pověříme tu spolupráci. Tak, co město již udělalo, tak už utratilo 20 milionů za odkup objektu posilovny, o kterým jsem hovořil, a z části už je uhrazená taky projektová dokumentace, na které se pracuje, výše je zhruba 65 milionů korun. Město a pan Ščerban, zejména s Peřinou a Vždybým rodem, jedná o azylu Jukly a mládeže, a město je připraveno investovat ještě další miliony korun do toho zázemí malý zimáček, o kterém jsem před chvílí hovořil, protože po dobu té výstavby musí jít malý zimáček, který v sobě samozřejmě bude koncentrovat všechny ty uživatele, kteří užívají dneska dvě ledové plochy, tak s nějakým drobným omezením tím, že využijeme ten Velřimov a v případě ten Havlíčkův Brod, tak to dokáže prostě absorbovat. Tak, určitě se všichni zeptáte, tak to rovnou řeknu, jestli v době krize je to reálný ten objekt postavit. My to vidíme, že to je paradoxně spíše příležitost než riziko, protože klesají úrokové sazby, banky budou potřebovat peníze půjčovat, soukromý sektor pozastavuje zakázky, to znamená, že vrtuly ekonomiky bude muset roztáčet veřejný sektor. A tyhle velké investice samozřejmě jsou tím ideálním způsobem, jak to bude začít roztáčet. To znamená, že ten projekt bude připravený mezi těmi prvními, a protože už se na něm nějakou dobu pracuje, tak určitě bude mít ten časový náskok, takže bude to příležitost pro to, jak pro něj sehnat možná ještě víc peněz. Co se týká těch úrokových sazeb, tak je to v podstatě tak, že to znamenali určitě všichni, že o 1,5% už klesly úrokové sazby, to znamená, že každý rok v podstatě na pláce úvěru to město může ušetřit i tak 10 milionů korun, a jestli to bude padat dál, tak jsou to další miliony ročně, které je možné ušetřit, což je určitě jakoby pozitivní. Tak, to k tomu financování asi ve stručnosti, a to je za mě všechno. Děkuji za pozornost, a dívám se po svých kolegích, jestli někdo mě chce doplnit, nebo Tady bych udělal něco jiného, než jenom mačená spora, za dva měsíce, ale bylo to právě díky těm vašim zkušenostem z námoří, jak vy vidíte vlastně význam těchto druhů hal nebo takovýchto arén ve světě. Pár jste jich projel, pár jste jich viděl, většinou jste v nich hrál hokej, ale jak žijí nebo jak oživují vůbec ta města v tom světě? Tak za mě tohle to je zároveň otázka, protože vlastně to, když se nachází ve stejné situaci. Začíná stavět novou halu, ale především z toho důvodu, že Edmund postavil pár let dozadu novou halu a vlastně veškeré ty koncerty, které se odehrávaly v Calgary, ale už je to vysvědovalo tvrdě lepší město, tak se přesunuli do Edmontonu a nejenom, že nebyl ten koncert, takže lidi neměli kam jít, ale i restaurace a hotely přicházely o zisky, takže tohle to je taky jedna velká věc, na kterou se musí brát zřetel, když se plánuje hala, tak aby prostě tady bylo, aby tady byly koncerty nebo nějaká jiná událost než jenom hokej, aby i to město z toho mohlo finančně těžit. To je krásně vlastně řešený hrozně jednoduše v jedné větě, proč je důležitý ten stadion nechat ve městě. To je přesně ono. To je úplně jako alfa omega. Dneska Petra Ryšky, přece jenom k tomu financování, máte do financování sportu a i co do financování městského rozpočtu, co chce říct, tak skutečně to utáhne městský rozpočet. Městský rozpočet to utáhne samozřejmě mezi některé jiné investice. A zatím, tak jak říkal Rebek, Horácká funkční arena společně s centrálním dopravním terminálem a zároveň revitalizací náměstí jsou priority současné koalice. Takže pokud to tak zůstane, tak si myslím, že by to město mělo zvládnout. A jestli můžu poprosit Bedřicha Ščerbana o nějaké vysvětlení toho, kde a jak budou hrát hokejisti, kde budou trénovat,
na začátek bych chtěl říct, že jsem moc rád, že jsme v této fázi, protože od svého nástupu se o tohleto snažím. Já tady vlastně David můžu pohledit z té funkce toho provozovatele, že máme prostě problémy se dotáhnout nějaký velký akce, narážíme v podstatě na to, jak ten stadion vypadá, jak to má zázemí, jak jsou tady možnosti. Takže jsem moc rád, že chtěl bych lidi k tomu, že jsme fakt v té fázi, kdy už v podstatě začneme a postaví se to. Od začátku vlastně jsem byl v té pracovní skupině, scházeli jsme se pravidelně, takže vím, co tam všechno probíhalo, co tady pan architekt představoval, takže tam opravdu zapomínováno v rámci možností toho prostoru úplně všechno, mysleli jsme pak úplně na všechno, poučili jsme se vlastně a celkem jsem moc rád, že nám to hodně třeba říkali ty provozovatelé těch hlav, který stavili před náma, co by třeba z dnešního hlediska udělali trošku jinak, že by ten provoz ukázal, že by se dalo lepší, tedy bylo všechno tam zakomponované. Takže z toho hlediska jsem fakt moc rád. Jako klub nás samozřejmě čeká těžký období, protože dva roky budeme mít klubovský stánek, což to bylo není tak jednoduchý. Nicméně podařilo se to a minulý týden pan náměstek Reška byl se mnou, jsme v prvním podepsali smlouvu o působení Duklidla a podobu výstavby té nové multifunkční arény. A s Hlavičkým Borem jednáme o tom, jestli bychom se domluvili na tom, že tam jsme si byli juniorský tým. A tím pádem pak už máme zpracovaný v podstatě koncept, jak od dorostu níže, včetně všech amatérů a všech dalších akcí, když to je jiný ústřední škola, školek, jsme dokázali na tom malým zimáčku po ty dva roky uspokojit. Je to samozřejmě i za cenu nějakého uspomínění všech, že tady je hodně amatérských týmů, který tady hrajou soutěže, ale máme to se všemi částečně vykomunikovaný, dokážeme. Takže to je dobré, ono tady trošku šlo proti nám to, že se tady ten klub opravdu velmi silně rozvíjel. Začínali jsme vlastně ve Slivci Ústlení, když jsme nám pochodil krasy Ústlení, tak měli pár desítky, protože dneska už mají 120 děvčat a ty týmy, které tady v Slivci Ústlení. Takže my, jak jsme se rozrůstali, tak ty naše potřeby byly čím dál tím větší. Ale máme myslím si, že úvod byl dostatečný, tak teď je prostor pro vaše otázky. Já ho mezi tím nějak rozdám. Pokud budete mít zájem o ty brožury, tak rozhodnají tu formu. Ale brožura by vlastně tu prezentaci, co jste viděli, uvidíte i v nějaké své podobě s fotografiemi. Ale ty fotografie, já vám pošlu odkaz, nebo pan Beke vám pošle odkaz na cloudové úložiště, kde jsou v plném rozlišení pro tiskové účely. Se s nimi, nebo tu vizualizaci vlastně ten rok, tam se ta animace tam je taky, takže třeba pro nějaký televizi učili, je to využitelné. Takže prostor pro vás. Tady dám prostor k novinářkám, tak je nafiková. To si taková ten návrh na tu výstavbu, na vlastně moje nadrží pověd. Já, ano, zatím jsme to odložili, protože jsme jsme došli k závěru, že se pokusíme, tak jak říkal pan Štěpán, využít ty kapacity ledů v jiných městech a dostat všechny na malý zimáček, protože přece jenom by to znamenalo nějaké finanční zatížení a potřebujeme ty finance koncentrovat do výhaly na jeho roční rok. Prostě. Tak, další dotaz. Jak se ptal parčíku, vy jste poskytl městu Jihlava slevu v řádech 100 000 korun na projekční práce. Jak jste tu slevu vykalkuloval, nebo jak jste došel přesně k této částce a jestli je to sleva poslední, kterou poskytl váš ateliér? Já to jenom přesně, když pan architekt odpoví. Je to tak, že v rámci architektonické soutěže byla nabídková cena na zpracování projektové dokumentace na celý zimák zhruba 80 milionů. U mých intervencích byla snížena na 65 milionů, to se týká zimáku, a vy jste se ptáte, pane Mareš, na cenovou nabídku na šatny pod malým zimáčkem. Tam to bylo tak, že jsme oslovili hodně ateliér AS projektu, tak nějak se to jmenuje. Potřebovali jsme udělat ve stavbu těch šatnů pod malý zimáček, kde nám dali cenu asi milion korun, to je přesně. Pak jsme oslovili nezávislé, protože samozřejmě v rámci koordinace pro to město výhodnější, než to dělá jeden subjekt, a tady je chybí Krištof.
No a protože já dělám v soukromém sektoru, tak jsem chtěl zase slevu, takže jsme dotlačili až na tu částku, teď nevím, asi 700 nebo 50 lidí. Když se ptáte na tu druhou část, tak my jsme tam dělali s těmi profesory, jako děláme ten velký stadion. A my jsme je museli přetendrovat a stlačit. Takže Jestli to stačí. No, určitě. Takže už kubali profesy. Jestli to Ne, ne, to je pororožka. A pororožka je vlastně materiál, který se používá často na podlážky v technologických budovách. Na lávky třeba. Na lávky a... Je to na ty cyklostrce nový vlastně... Jenom určitě je to materiálu... Celový rožný. Je to celový rožný. Často používaný v... Je to tady na schodech, který jste tyčili. Je to vlastně surový velmi technický materiál, který jako architekti nepoužívají nebo neberou jako architektonický materiál. Nicméně my rádi pracujeme s takovýmhle věcma, protože si myslíme, že pokud se ta levná, obyčejná věc dobře natvaruje a přidá se ta přidaná hodnota architektonického návrhu, se z toho mohou stavat. Je to vlastně je to nějaký přístup, který má kořeny v high-tech v 70. letech. A nechci říkat, že ten starý bude high-tech. Když budete, tak jsem viděl podlohy, půjdete po těch schodech. Už naznačil, že bude možná trošku pomená se vyšovat. To je docela důležitá tepna. Teď má to, že jsme nějakou způsobu už vymyšlení, kvůli třeba pomáhat malé. My to stavebně budeme připravovat tak, aby k tomu stížení mohlo dojít. Teďka dojde pravděpodobně ke srovnání nivelet, chodníků a komunikace. Pravděpodobně dojde k rozšíření těch chodníků, se podaří přibyde tam zeleň. Ale, jak říkáte správně, je to tranzitní, byť je to v místě, kde by tranzit úplně jezdit neměl. Takže jsou tady v podstatě dvě veřejné instituce, vysoká škola naproti tomu funkční arena. A v momentě, kdy dojde k budování toho centrálního dopravního terminálu, s kterým je spojená vlastně komunikace vnitřního města, tam by se mělo přejít asi 17 000 aut, tak je možné tady nastavit nějaké ještě větší sklidnění. To znamená, že opravdu ta ulice by se měla tvářit jako městská třída, ne jako útokový kanál, kterým je to dnes. Když se tam bojí člověk vlastně projít a po zápase nám ty lidi padají do rodu. A ještě druhá otázka, to se mluví o tom, že to bude stát ve městě, ale jak se vždycky říkají, že se poslal do města, je tam prostě poplat ještě. To bude všechno zpakování a ještě tam nechci. Tak je to tak, že celosvětovým trendem je dělat nula parkovací, když jsme tak probíhal. My jsme úplně tak odvážní nebyli. Ale v podstatě je to velmi dobře dopravně dostupné. Takže v podstatě pro Jihlaváky ta situace je úplně stejná, když jsem stejně přijdu vždycky, chtějí si podat pivo, pak jdou pěšky nebo trolejbusem nebo taxíkem Mirodu, to je úplně stejný. Doplnili jsme 180 parkovacích míst pod novou halu, ale převážně počítáme s tím, že to parkoviště bude sloužit těm uživatelům, to znamená sportovcům, maminkám, tatínkům, kteří sem vezmou ty děti, lidem, kteří potřebují v okolí haly si něco zařídit, to znamená odboru dopravy, úřadu práce, sociální věcí, co tady prostě všechno je. A bude to teď takový obrátku, parkoviště během dne. Úplně návštěvníky bychom sem na zápas pouštět nechtěli, protože to nedává žádný smysl, pokud jste byli někdo, ale třeba na Karlových Varech a podobně, kde je prostě koncipovaný jenom na ta auta, tak když to těch hodin zápase se nikam nedostane. Tady když se tady dává naplnění, tak pět minut v zápase nevíte, že zápas byl. Protože tím, jak ty lidi se rozproudí do všech směrů a využijí všechny možnosti té dopravy, tak je to vlastně nejlepší možné řešit. To vlastně stavíme. Tady hlavní úzel MHD, ten chceme i nadále posilovat a chceme, aby ta MHD, až jsme dobudovali, že parkoviště je park and ride ubytoval, tak aby odkud byl přístup sem, to znamená, jestli třeba byl digitální lístek, na parkování, dostanou automaticky třeba zadarmo lístek, a bych chtěl využít, tak aby to mělo být ze všech směrů. V
Brna, Třebíče a podobně. Jsme na VDV, tady autobusové nádraží, docházková vzdálenost, zastávky na Hradební, zastávky přímo tady na nádraží, to znamená ideální, že jsem se lidi můžu celý kraj dostat, bude tu hlavní nádraž vlakové, které se sem bude v podstatě přesunovat, takže všechny docházkové vzdálenosti a dává to v podstatě ideální smysl, kdybychom tu halu postavili za městem, tak ji postavíme opravdu jenom specificky pro ty auta, nebo tam budeme muset vrazit, dotáhnout dráty, nebo tam poslat autobus, budeme tam muset poslat policajti, kteří tam budou hlídat, budeme tam muset udělat osvětlení, budeme tam muset dělat údržbu, vyvážet popelnice, děti tam nebudou pod kontrolou, protože ta sociální kontrola, to ona všechny přeskočila, má tam zajímavý schéma, protože samozřejmě ta hala je vevnitř, znamená, že vy nejdete kolem té haly a nevyčuráte se na ní. Takže prostě vás druhý okna sleduje někdo jiný. Ta sociální kontrola je strašně důležitá, tím pádem nám odpadá zase potřeba té kontroly, řekněme, policejní nebo jiný, nebo ochranka, že bude šetřený na lidských kapacitách. Takže opravdu, když se ty věci takhle propojují, je to nejlepší pro trvalý udržitelný rozvoj těch měst a je to i nejlepší pro ekonomiku pro města, protože to má David Řitych, protože prostě lidi, když sem přijedou na ten koncert, může, nebo koncert, nebo zápas, chlap jde na hokej, paní půjde do města, koupí si dvě kabelky, dobře, že to asi neutěší, ale my budeme velmi utěšení, protože ten živnostník, který udělá trošku v aréně, bude třeba, nakrmíme ho tu, když se tady bude konat velká mezinárodní akce, nebo nějaká národní akce, přijede sem x týmu, ty budou potřeba někde ubytovat, budou potřeba někde nakrmit, přijedou sem diváci, tak budou potřeba někde se ubytovat a nakrmit. Není to důležité jen pro Jihlavu, je to důležité i pro ty okolní města, protože ta kapacita není dostatečná, jenom Jihlavě samozřejmě třeba ubytovací. Takže ten profit by z toho měl mít v podstatě celý kraj. A je to tak koncipované a myslíme si, že je to tak správně, bez ohledu na to, že to tím investorem je Jihlava, ale ten kraj se prostě musí stavit s těma pilířima, ty pilíře musí fungovat. Já jenom všechny pozici a já vlastně žasnu, že v roce 2020 může mít někdo 30 let starý názor, že se tyhle domy mají stavit do města. To je úplně neuvěřitelně jako 90-kový názor, nechci se nikoho dotknout, ale to je vlastně to je, kdyby ten člověk, co to říká, nikdy nebyl v zahraničí a neviděl, jak prosperující města fungují. To je opravdu, jakože, já tohle prostě nechápu. U nás problém, protože je Jihlava, že by se máme parkování. Nejde o parkování, já si myslím, že právě tím se řeší o parkování, pokud to dáme do centra města, tak jak říkal pan radní, pokud to postavíme jenom město, musíme oparkovat auta. Ono je to ještě složitější s tím parkováním. Ono je to tak, že to město samo o sobě v podstatě ty parkovací kapacity víceméně má, ale tím, že dělá parkoviště celý kraj a sem se každý ráno nahrne těch aut prostě velké množství, tak pak samozřejmě ty kapacity nestačí. Ono to souvisí se strukturou toho kraje, s tím, jak ty lidi jsou tady se schopní dostat do práce, ta veřejná doprava dostane prioritu. Budeme se ty lidi do té práce dostat jednoduchým způsobem, až bude třeba to pátem rádi, nemusí, že když dělám na finančním úřadě, nemusím to na finanční úřad, abych tam 10 hodin, 12 hodin toho nechal prostě vegetovat. Musí se to využívat, musí parkoviště prostě být ne variabilní, ale v noci můžou sloužit rezidentům, kteří tam potřebují zaparkovat, přes den můžou sloužit tomu, kdo si potřebuje na finanční úřad, kde se vyřídí na 2 hodiny. Mezi tím tam může někdo zaparkovat, že do obchodňáku něco si koupit a takhle se to musí točit na sdílení, které jsem hledal. To znamená, aby co nejvíc uživatelů dokázalo sdílet. Nechceme budovat nic, co bude jenom monofunkční, protože to vede akorát vysokým investičním nákladům, vysokým provozním nákladům a to město vždycky tímhle typem staveb bude méně živý, když to budeme dělat na kopa. Úplně nám to je tělocvičná.
A je tam Sislávy. Sislávy je vlastně potom v tom čurání. Nepotřebuje... Já bych to odpustil. Já bych dal všechny dopad, ale to bylo hlavní téma v hlavě. To není hlavní téma v hlavě, to je hlavní téma ve všech městech, protože v momentě, kdy nemáte aktivní přízemí, aktivní partner, tak nefunguje sociální kontrola a vlastně je ta místa hrozně trpí. Ta místa jsou těžko udržovatelná, to tam má těžko udržitelná, maximálně tam je trávíček, na který čekají pejstři v lepším případě. A vlastně v momentě, kdy se nám podaří utvořit aktivní partner, jak kolem celé hady, tak kolem objektu B, tak i ideálně v nároží u budovy akademie, bude komplikovaný, je to nějaké třetí etapě, daleko před náma, tak vlastně ten ten problém opadá. Najednou je to kus města. Tak jak vidíte na náměstí, že domy mají obchody a obchody mají na přízemí a mají nějakou svou kulturu, tak to sami bychom tady rádi přinesli do toho všechno. Takže to je objekt B. celý
zázemí pro sportovce. Patro výš, obě patra výš jsou tribuny, pak je patro pro televize a novináře, vlastně vás, a pak je patro Skyboxů a VIP, a nad tím je patro, kde se nachází ten běžický obal, co znamená ve střední patrovále. Tak. Já bych se ptal, určitě, já bych se ptal pánu radních za ODS, jak ovlivňuje plány na výstavbu zimního stadionu současná situace v koalici. Za poslední rok rezignovali dva náměstci primátorky, černé zastupitelstvo začne 9 hodin ráno, Jihlavě se nepodařilo získat ani 1,6 milionů krajského příspěvku na pump track, tak jak tyhle ty situace hodnotíte do budoucna? Sice je ten dotaz úplně mimo, ale v podstatě to na to nemá žádný vliv. Postup přípravy té investice pokračuje nadále dál, bez jakýhokoliv škobrtnutí. Možná ještě můžu to na Ryšky, a jestli byste dalo komentovat vlastně kromě toho hokeje, třeba ty výstavy, toho harmonie, nebo jaké druhy sportů, o kterých se jedná, že by tady mohly být? Tak já si bych mohl komentovat spíš ty druhy sportu, protože jsem s kolegy předsedy sportovních svazů o tom mluvil a určitě, pokud teda bude stát nová arena, tak kromě hokeje, kde si umím představit především třeba juniorské mistrovství světa, že by se tady mohlo hrát nebo něco, tak i v ostatních kolektivních sportech, hlavně ty juniorská, evropská nebo světová mistrovství, to znamená volejbal, basketbal, florbal, eventuálně si umím představit i tenis, nějaký velký turnaj, neříkám, to bude přímo Davis Cup, ale i ten by teoreticky tady mohl být. Takže si myslím, že to využití by teda ohledně toho sportu bylo veliké i díky poloze teda i hlavy. To doplňám. V podstatě se bavíme o všech akcích, o kterých těch 5600 až, nevím, vlastně 2600 je adekvátní velikost na to konání. My budeme mít obrovskou výhodu, co také ukazují poslední akce světové, tak ta bezpečnostní situace ve světě klade mnohem větší nádorky na všechno ostatní ten život. A myslím si, že ta dvacítek teďka v Finci a výkujících, tak jsme dostali takovou zpětnou vazbu, že vzhledem k tomu, že dneska se všechno musí kontrolovat, i včetně vlastně doplňování toho cateringu a musí všechno přezrámit, takže měli velký problémy vůbec přes noc, aby ty haly naplnili tím pivem a občerstvením a tak dále. Protože měli jedině i rádu. Počítali s tím, že by měli eventuálně dva vstupy, tak aby jsme dokázali i v tomto případě prostě víc a být rychlejší. Takže si myslím, že my budeme nabízet ten komfort, který díky těm zkušenostím my jsme ho mohli zapracovat, který v ostatních halách nebude zhruba chybí. No, když máte ty haly ostatní, tak zjistíte, že těch závad je tam jakoby fakt hodně. Třeba překvapení do české televize jsme slyšeli, v žádný hale nejsou optimálně nastavené místa pro kamery, přestože ten televizní signál dneska dělá poměrně velkou finanční část vlastně toho provozu nebo těch příjmů. Není dostatečný zázemí pro parkování přenosových vozů, nejsou dostatečně řešený ty přístupy těch jednotlivých uživatelů, takže všechno tohle jsme prostě pozbírali dohromady a snažili jsme se na co nejmenší místě, protože tohle hala bude opravdu kompaktní. Možná teď ani neuvědomujete, ale to trochu vidět z těch vizualizací. Ale opravdu to bude kotel. Bude to malý, útulný, ale mělo by to být v podstatě pulzující centrum toho města, kde to lidi dostanou ten zážitek na velmi koncentrované místě. To znamená, má to dopad příznivý do té ekonomiky, té investice, že neplýtváme obavy, tak jak je to v jiných halách, když si někdo představíte se s Karenem, nebo byste někdo někde byl. Jdete stovky metrů, než se dostanete na svý místo, tady ta chodba vlastně není, tady ta chodba je ven, mimo ten objekt. Takže vy vlastně jdete dovnitř a myslím, že po 10 krocích, ale po velmi krátké vzdálenosti jste na svém místě. Takže ta interakce exteriér-interiér je velmi, velmi dobrá. Možná bych řekl důležitým aspektem jsou ty závěsy, které jsou v tom návrhu, které umožňují tu variabilitu, to, že když tady budou jezdit holky krasu a budou trénovat, tak může na ně koukat prostě celý město, když to zjednoduším. Naopak, když budou volně tady trénovat, tak na těch částech tam oni koukají, prostě se ten závěs zatáhne a to světlo zase nepůjde do těch částí, mimo jiné, to, že je ta hala červená vnitř, to je taky změna oproti původní studii, kdy to bylo černý. A
pár další a říkali, no, no ale na tu výzvu je vidět dvou, tři tréninky. Takže i s tím jsme prostě pracovali a těch stříků, který se snažíme tím návrhu zohlednit, je opravdu velmi velké množství a myslím si, že takhle dopodrobná nikdo žádný hlavně ještě nebude chovat. Ještě bych doplnil pozornit na jednu věc. U vážné hudby je problém s akustikou. A to jde úplně proti vlastně těm halám. V těch halách chceme, aby byli ty lidi slyšet, aby se všechno rozdíhalo, aby byly obrazy. U vážné hudby to je naopak problém. Takže my si myslím, že ty popoje velmi dobře a pokud se podívat na ten obrázek, tak ten vážný koncert, který je tady zobrazený, tak se to může nějaký kapacitě 3 000 až 4 000 lidí. A teď je teda otázka, kde by mohl být tak velký koncert vážný hudby, aby se tam dalo dostat tolik lidí. Takže to si myslím, že to je další výhoda naše, co my budeme moci to vynabízet. Jak se pracuje ještě možná s těma návrhama na přestavbu, takové ledové plochy. Když se teď tady konal koncert, tak to dále znamenalo prostě 2 dny příprav, zakrývání ledové plochy. Počítá, pokud se budeme bavit o klasických koncertech, tak do 6 hodin by se měli mít hotový tu halu připravenou na koncert. Samozřejmě, pokud se budeme bavit o těch výstavách, kde vidíte, že jsou sundaný mantinely, včetně Plexiscale, a tak tam to bude trvalo něco dále. Taky bych to doplnil. Já to nemám doplnit, tak doplnit, to byla... Tak já to doplním já. My samozřejmě v rámci přípravy toho projektu máme konzultanty na stavbu těch stagí a na tu přestavbu těch multifunkčních hal na ty jiné účely, takže čerpáme i z těch zkušeností od nich, což vedlo třeba k tomu, že jsme přesunuli tu hlavní stage, která by v té hale mohla fungovat z té strany, kde teď sedíme, na stranu druhou. Bavíme se o těch logistických cestách, o tom, jak ty kamiony tam potřebují najet, jak se to skládá, jestli rukama nebo ještě rukama, kolik světel, jaký zatížení, kam je potřeba to pověsit. A zase tohle všechno směřuje k tomu, aby se eliminovaly chyby z těch stadionů, které už postavení jsou, protože ty firmy, nebo ta firma, které to konzultujeme, tak jezdí velký turné, třeba Polucie a další, takže ty zkušenosti jsou obrovské, staví ty, která jsou na ledě, nevím, jak se to jmenuje, ty tematicky, že jezdí, ne Rusalka, ale Popelka třeba, takže i v této oblasti jdeme poměrně do hloubky. Velký téma je gastro, jak ty lidi nakrmit, protože si představíte, že máte obrovský barák a potřebujete ty lidi o přestávce, která má 15 minut nakrmit, tak vám to vyjde, že jednoho byste měli odbavit, já nevím, do vteřiny. Měl by si vybrat, měl by zaplatit a měl by odejít a měl by to ještě někde sníst. Takže i to jsou témata, o kterých velmi, velmi důkladně přemýšlíme a řešíme, protože to, že ty lidi nakrmíme, přinese peníze, ty peníze zase budou na provoz toho objektu, sníží třeba ztrátu nebo přiblíží ten objekt nějakému nulovému životu, takže těch témat je opravdu hodně. My to zpracováváme ve variantách a vlastně v rámci výrobních výborů se to konzultuje a není to žádná varmenčo, není to tak, že my jako architekti jsme si řekli tak a takhle to bude a přesto nejde vlak. Všechno se velmi pečlivě diskutuje, já si myslím, že ten tým může mít třeba 100 lidí dneska. Takže to je jako obrovský zástup různých specialistů a jenom Česká televize přijelo 8 lidí, kteří konzultovali, nechali nás nastavit kamery, máme 3D model a máme vlastně přesně kamery a říkali jsme si, do jaké výšky, pod jakým úhlem, v jaké dálce, pod jakým ohniskem je potřeba mít hlavní kameru, reverzní kameru, je z toho taková ta knížka vlastně výstup a to je jenom Česká televize, další, pak je gastro, jak říká pan, těch složek je strašně moc a dělá se to, vlastně vnímám to, že je obrovský zájem, to je velmi pečlivé, než jsme na takovýhle přístup úplně zvyklí. Tak jestli jsou další dotazy, tak všem děkuju a teď je asi prostor pro individuální dotazy, ať